Ahoj, já jsem Mateus. Čau, já jsem František. Kdyby ještě Bernard tady nalevo, tak jsme tu celá kapela víc, za kterou vás tímto zvem na ostravský Restart The Art, který se uskuteční příští týden v pátek 12. září v dolním areálu nebo v dolní oblasti Vítkovic v bývalém dole Hlubina. Bude to určitě strašně skvělý mejdán, protože pražský Restart byl úplně skvělý a doufám, že přijdete nás podpořit a že si to všichni společně užijeme. Takže příští v pátek v Ostravě, mějte se hezky a čau. Čau.